Tunáškem žen a vzlikem pítek chvíze náhle vzduch a sterou ozvěnou burácí jindy tichý dol velebný. Úzkostlivá chmura, jak přívoj splašený, zaplavuje ves. Hlavy kloní, předilo plánu spásy poniklé, chlebné krásky, odvíjí se... To už jsou jednávači asi. Mladšů a chvíle
mizí prostřed obce. Kalbák, dobrý výkonec. Oni dva, domov můj. Stůjte, Brazilíti! Pachem krve zpití. Domů spějte chvatně. Naší krásné země drtit chcete té mně? Dopadnete špatně. Hele, prušáci kletí. Střely mé už letí do vašeho šiku. Aby vaše čela dírou z kulky zela, zařídím já mžiku. Na honu. Hroužím. Dá ti tobě čest, povinnost má jest, po tvé přízni toužím. Hoj tuláčku věku, hrdino všech věků, děkuji ti. Válu tobě pěji, že jsi skončil rázně, bez hany a bázně, v tomto lítém ději. Hoj, již volá celá ves. Tuláčku volá ves! Nech tě to tu zváno. Pověz tvého činu, velebný hor synu, na věky tak dáno. Hoj, tuláčku, Achille! Nastává mi chvíle, bych ti vzdala hold. Naše díky vroucí, Panteon tě zvoucí, přijmi za svůj žol. Hoj, tuláčku švarný, tvůj boj nebyl marný, strůjče naší spásy. Pod tvým okem bdícím, nad námi se skvícím, rozkvete ves do krásy. Není zač. Rádo se stalo. Buď hodný. Uchovejme odkaz vzácný dobrého syna hor.